Tak dobrý den. Tak v rámci 15 let oslavy Hornbachu a jeho působení v České republice jsme připravili takovej dřevorubeckou ukázku. A jedna z těch ukázek je výroba ptačí budky motorovou pilou. Já jsem se rozhodl, že vám tu ptačí budku teďko vyřežu. Bude to trvat necelých 5 minut. Uděláme ji i s bydílkem. Vyřežejme ji motorovou pilou, která se prodává u vás v Hornbachu. A po vás bych chtěl jenom vědět, na jaký ptáčky tu budku budeme vyřežet. Na malé ptáčky? Na malé ptáčky, no, to je široký pojem. Tak máte možnost si teďko vybrat. To budeme řezat pro síkorky anebo pro komíníčka. Tak řekněte, jakou já podle toho udělám ten vletový otvor, aby se tam ten ptáček vešel. Takže pro síkorky modřinky, můžeme to tak směřovat, jo? Takže jdeme na to. Podívat na dnešní akci, která se tady koná v Ostravě při příležitosti 15 let působení Hornbachu v České republice. Co vás tady dneska nejvíc zaujalo? No tak určitě házení sekerou. Nikdy jsem to neměl možnost vyzkoušet, tak jsem se vyzkoušel, je to super. Podařilo se? Podařilo. A v čem spočívá to umění hodit sekerou? Ve štěstí a dobře držet sekeru. A vám se dařilo? Tak dvakrát jsem to hodil, dvakrát jsem to trefil, tak já si myslím, že jo. Takže dneska se určitě vyplatilo podívat se u Hornbachu, co se tady děje a jak to funguje. Jste zákazníky Hornbachu, chodíte sem často? Tak často to moc ne, někdy víme, že něco potřebujeme, dneska zrovna tady to něco řeší, takže jsme zavítali a jsme rádi, že tady zrovna nějaká akce, které se můžeme zúčastnit. Tak výborně, nás to taky těší. Za to, že jste se trefili, tak Hornbach pro vás připravil takové drobné ceny. Děkujeme. A budeme rádi, když zůstanete věrnými Hornbachu i do budoucna. Děkujeme a těšíme se na shledanou. Dobrý den, zdravím. Dobrý den, všimli jsme si dneska, že se vám tady dařilo při házení sekerou. Co vás sem přivedlo k Hornbachu? Tak jdu koupit pěnu, opravuju domeček, chodím tady už 5 let, už jsem tady nechal 3 miliony u vás v Hornbachu a maximálně spokojený. Takže jste zákazníkem dlouholetým Hornbachu? Dlouholetým a velmi spokojeným, protože personál je perfektní. Pomáhá, poradí, dobrý, abnormální. Takže jste využil té možnosti, že Hornbach slaví 15 let a že připravil tento doprovodný program, takže jste si šel hodit sekerou. Samozřejmě, já jsem lesák. No nejtěžší je to ošahat a zkusit tu váhu, protože ty sekery bývají vyvážené většinou. Když se háže, rozumím. Já jsem si všiml, že vám tam technika šla. Vy už jste někdy v životě házel takhle? Ne. Nikdy. Takže poprvé a s Hornbachem jste to dokázal. Tak, ano. Tak jo, děkujeme. Já kacím stromy veliké, že? A i 2 metry vysoké duby a všechno. Já vyledu nahoru, ořežu to. Je mi 60 let. Tak to jsme rádi, že jste se přišel podívat a tady za odměnu od Hornbachu aspoň drobná pozornost jako připomínka dnešního dne. Ať se vám daří i dále. Děkuju a pozdravuju všechny z Hornbachu.